Tak co to ti Češi zase provádějí? Češi jsou frustrovaní, třetina z nich hodnotí současný stav jako horší než komunistický režim. O můj bože, co se to děje? Děje se tohle, dámy a pánové. 31% Čechů si myslí, že komunistický totalitní režim byl lepší než momentální režim. A 40 až 45 Čechů si myslí, že komunistický režim byl stejný jako dnešní režim, že tam nejsou rozdíly nebo je to stejně špatný, stejně dobrý, případně to bylo lepší. To znamená, že téměř polovina našich spoluobčanů, každý druhý Čech, každý druhý člověk, kterého potkáte na ulici, si myslí, že momentální režim, momentální život, momentální stav společnosti je horší nebo stejný jako před rokem 89. A můžete se tomu divit, můžete prostě s tím nesouhlasit, můžete brečet, můžete se rozčilovat, a to je všechno, co s tím můžete dělat. Prostě 50% každý druhý člověk v České republice si myslí, že si žijeme hůř nebo stejně špatně jako před rokem 89. Čím to je, co se děje, kdo za to může? Asi bych to zhrnul tím, můžete si za to sami. A vysvětlím vám to, protože spoustu lidí nedokáže rozklíčovat, čím to je, kde jsou nějaké kořeny všech těchto keců a všech těchto výsledků různých průzkumů a svádějí to na nějaké věci jako nostalgie nebo hloupost, nevzdělanost a tak dále. A já myslím, že to je potřeba trochu vysvětlit a dovysvětlit a hodit do nějakého balíčku, aby to konečně bylo pochopeno správně. Dokážete uhádnout, co to je? Fungují bez státních dotací. Baví je vás bavit. A přicházejí s originální hrou Uklízečka Magdalena. Nejspíš to nedokážete uhádnout, protože se jedná o začínající divadlo Enka. A já bych vás rád pozval na premiéru jejich hry, která se odehraje ve čtvrtek 17.10. v 19.00 ve studiu DK v ulici Nekvasilova 62 Karlín. Samozřejmě se tam budete moci potkat nejen se mnou, ale i s herci a bude to, myslím, takové příjemné, jak komunitní, tak kulturní setkání. Takže doufám, že se tam uvidíme a sdílejte, prosím, toho ten z tohleto video mezi své přátele, aby se nás tam sešlo co nejvíce a dokázali jsme, že česká kultura může vybudovat něco nového a originálního i bez státních dotací. Co myslíte? Důležité je říci, že nostalgie už dávno není hlavní faktor. Je tam více faktorů a nostalgie je jedním z nich, ale daleko větším faktorem je frustrace. Je to pocit z toho, že se to nikam pořádně neposouvá a je to pocit z toho, že společnost je na tom čím dál hůře. Samozřejmě je tady nějaký určitý vliv hybridní války přicházející z východu, což je přesně účel ruské hybridní války. Vytvořit v naší společnosti tenhle ten pocit frustrace, eh, rezignovanosti a nějakého toho nesnažíme se dál pocitu a kašleme na věci a dřív to bylo lepší a nemá to smysl pocitu. To je samozřejmě další věc. Ale Nemůžeme upom opomenout i další body, a tady už budu rejt, tady už budu nepříjemný, tady už budu kopat do tebe, do tvých kamarádů, do sebe. Budeme se prostě tady bičovat. Teď už budu hnusný. Prostě momentální politická reprezentace naší země v žádném případě nepomáhá tomu, aby se lidé cítili dobře. Ani náhodou, ani kousíček, ani omylem, v žádném případě. Jako, momentální politická reprezentace se chová arogantně. Působí arrogantně a sociálně, působí, že nechápe, co ti lidé chtějí, nechápe, co ti lidé potřebují, nedokáže jim vysvětlovat svoje kroky a působí, že jsou tady pro někoho jiného. A sere to ty lidi, především ty lidi, kteří nejsou v momentálním systému úspěšní. A v tom systému, kde existuje spoustu neúspěšných lidí, selhávají i elity. Selhali ti úspěšní z velké části. Úspěšný, úspěšné namyšlené elity našeho státu. Ono neustálé arrogantní chování bohatších a úspěšnějších lidí proti těm neúspěšným, proti těm méně vzdělaným, proti těm méně bohatým, neustále předhazování těch úspěšnějších a bohatších, těm méně úspěšným a méně bohatým, jak jsou Lepší, jak jsou prostě nadřaznější, jak mají lepší majetek, jak když seš chudej, tak seš vlastně dement a všechny tyhle ty věci. Tohleto neustálé poukazování na chyby a selhání těch chudších a méně úspěšných. Tohleto sobecké a arrogantní chování těch úspěšnějších vůči těm méně úspěšným. A stejně tak máme tady i další frontu, kde se válčí a kde prostě vítězí a totálně to kurví arogance těch, jako, těch zvětší těch z větší mocí. Arogance měšťáků, Vůči venkovu. Vlastně. Ono neustálé soupeření, ono neustálé posmívání různých pražáků, městských liberálů vůči venkovskému voliči, to dál způsobuje frustraci, dál to prohlubuje nějakou touhu těm zastraným liberálům ukázat, co je, jako, je začít toho loket a nějakým způsobem se jim jako pomstit. Nějakým způsobem jim prostě nakopat tu jejich liberální úspěšnou, bohatou městskou držku. A co je nej nejjednodušší? Co je nejlepší způsob? Co je ten nejstatnější způsob, jak těm bohatým, úspěšným, liberálním progresivcům, který tě neustále jenom urážejí, nadřazují se, povyšují se, provokují tě, mají hezčí auto ti zmrdi a vypadají líp, líp protože mají víc času vole na posilovnu a mají víc peněz na zdravější jídlo, jak jim to vrátíš? Ty víš moc dobře, že toho městního liberála nenesere nic tak moc, jako když to hodíš komoušům, nebo jako když to hodíš Andrej Babišovi. A tak tihle ti vyprovokovaní lidi, kterým neustále si spal ty pitomej elitáři, jak se lepší než ty, se prostě seberou a skurvějí ti život, protože zvolej Andreje Babiše, který tebe zdaní do mrtva a jim tvoje peníze rozhází a můžeš si za to sám. Můžeme, můžete si za to sami, protože vy jste ty arrogantní kreténi, který neustále musí všem lidem, se kterými se nezhodnete na sociálních sítích, který prostě kritizují fialu, který kritizují třeba nějaký nesociální věci, neustále jim musíte připomínat, jak oni jsou špatní, jak oni jsou kreténi, jak oni jsou debilové, jak oni jsou horší než ty. Neustále do nich jebeš, jak oni jsou venkovaní a ty seš město, jak je tady nějaká volba mezi městem a venkovem a neustále je takhle provokuješ, tě, takhle štveš proti tobě, jenom aby si ty připadal, že ty seš ten borec, aby jsi ty vyhrál v té argumentaci, protože samozřejmě, když proti tobě jde někdo, kdo je proti tomu, co ty zastáváš a ty seš na tom ekonomicky a společensky lépe, tak vytáhnu tu kartu jakože, hele kámo, já mám peníze, já mám byt v Praze, já mám elektromobil a piju sojový latéčko. Bum, ergo mám pravdu. A ty si běž prostě dodělat vysokou školu vidláků, tak když vytahuješ neustále tuhletu kartu, tak samozřejmě, že ty lidi prostě budeš srát. A samozřejmě, že ti to sečtou u těch volet. A už se to sčítá a příští volby tady drtivě vyhraje Andrej Babiš. A můžete si za to sami. Můžete si za to sami, protože místo toho, abyste přijali svoji pravicovou roli toho bohatšího, toho úspěšnějšího a toho prostě chytřejšího, šikovnějšího člověka a zaujali tu pozici, že máte i nějakou odpovědnost vůči těm méně bohatým, vůči těm méně šikovným, vůči těm méně vzdělaným, tak místo toho, abyste zaujali tu nějakou solidární pravicovou zodpovědnost dobrovolně, tak místo toho se jim posmíváte, kopete do nich, urážíte je a svoji moc, kterou vám dává vaše společenské postavení, zneužíváte k tomu, abyste si pohonili ego na sociálních sítích. I v minulosti samozřejmě tady bylo spoustu bohatších lidí a spoustu lepších lidí, kteří byli lepší a bohatší a vzdělanější a pohrdali třeba těmi méně vzdělanými a chudšími. Jasně. Ale v dnešní době Každý ten jeden chudák, který je příliš hloupej, příliš nešikovnej, příliš chudej na to, aby to někam dotáh, tak vidí na tvých sociálních sítích, jakým pohrdáš jak si myslíš, že jsi lepší než on. A předhazuješ jim to, předhazuješ jim to na těch tvých sockách. Ve chvíli, kdy se s tebou potká v diskuzi, tak mu vysvětlíš, že jsi bohatší než on. A vysvětlíš mu, že on je debil, který by se měl vzdávat v IT místo toho, aby dělal dělníka v továrně. Vysvětlíš mu to, jak má žít ten správný život a vůbec tě nezajímá ty debilní městské liberále, že ten člověk třeba jako na to nemá, že ano, nemáš to pochopení, nedokážeš zaujmout to pozici, že seš v té zvýhodněné pozici někoho s lepším vychováním, lepším zázemím, ne. Prostě musíš to ego pobůstit a toho chudáka prostě setřít, protože si dovolil projevit nějaký názor, který je třeba trochu hloupý. Nedokážeš přijmout svoji Svoji pozici výše postaveného, nedokážeš s, s tou pozicí zacházet, neumíš s tím zacházet. Zneužíváš tu moc, zneužíváš tu pozici, honíš si ego a jsi prostě jedním z hlavních viníků, proč příště vyhraje Andrej Babiš, bude skládat vládu s SPD a podporou komunistů. Jo? jsi jedním z hlavních vyníků tohoto problému, protože jsi příliš egoistický na to, aby si byl odpovědný a solidární vůči svým méně schopným spoluobčanům. A ukážu ti, jak to dopadne. Tady máme samozřejmě predikce voleb. Ano, 32,5%, ODS 13%, SPD 11%, Piráti 9,5%. Co se týká co se týká posledního průzkumu, tak ano, posílilo, ODS brutálně klesla, Piráti taktéž klesli, vypadá to, že posílil stan, kleslo SPD, Andrej Babiš tady kumuluje tu moc, bude se pravděpodobně snažit, aby SPDáci a komunisté prolezli na těch 5%, takže jim bude přidávat nějakou podporu a bude, bude, podporovat, bude podporovat dál vlastně tu nenávist a to rozpolcení té společnosti, který jste ale zaseli vy. Vy a nikdo jiný než vy. Měšťáci, liberálové, progresivci, horních 30%, který jste lepší než všichni ostatní a musíte to všem dávat tak okatě najevo. Je to vaše vina. Je to vaše vina. Protože to, že vy jste lepší, bohatší a chytřejší... Vás zavazuje vůči těm méně chytrým, méně bohatým a méně šikovným. Zavazuje vaše schopnosti, vaše šikovnost, vaše bohatství vám dává moc a s mocí přichází odpovědnost. A vy jste nezodpovědní. Nezodpovědní a špatní. Hotovo. Paskledanou. A vím, že to nepřijmete. Vím, že to nepřijmete, protože stejně jako ti chudáci, kteří nedokážou přijmout, že si svůj život posrali sami, tak vy jste úplně stejně vypatlaní a nedokážete přijmout, že jste posrali život sami sobě tím, jak se chováte. Jste úplně stejní jako oni, akorát máte větší peněženku.